Vítejte u dalšího festování. Dneska to bude opět festovní kousek. Mám tady vrtací kladivo. 800 W, plynulý rozběh, síla energie jednoho úderu je 2,8 joulů. Výhodou je gumový kabel, což oceníte na stavbě, tam se to vždycky hodí a má 2 metry. Jsem říkal, že je to kombinované vrtací kladivo, to znamená, mám tady možnost vrtání a sekání, jak plochý sekáč, tak i špičatý. Opět si můžeme nastavit vrtání bez příklepu, což oceníme u dutý cihly nebo do kovu. Tady vrtáme s příklepem, zde si můžeme nastavit natočení nástroje, no a tady sekáme. Tady si můžeme přepínat směr otáček, doleva a doprava. V rukojeti integrovaný doraz, hlava s SDS plus uchycením. Protože každé kladivo má svoje limity, tak tímhle dokážete vrtat do betonu až do 25 mm, do dřeva 30 mm a do kovu 13. Tohle kladivo je určené především na vrtání, ale když potřebujete sem tam něco přiseknout, stačí vyměnit nástroj za sekáč, ještě si natočit jeho směr a můžeme sekat. A když potřebujeme vrtat do železa, stačí jenom vyndat nástroj, vyměnit hlavu. Myslím, že kombinované vrtací kladivo se hodí každému řemeslníkovi. Víte, co se říká? Když tě všechno zradilo, vem si na to kladivo. Tak u dalšího festování. Ahoj.